Provozovna PostService byla založena v roce 1994 jako součást České pošty. V současné době Česká pošta disponuje dvěma středisky, PostService České Budějovice a PostService Brno. Tyto střediska se zabývají tiskem a obálkování listovních zásilek externím zákazníkům a současně zpracovávají i platební styk České pošty. Jedním z produktů, které nabízíme, je i tisk pohlednice online, kdy dochází na stroji od společnosti Comfy k lakování titulní strany těchto pohlednic. S lakováním jsme začali v srpnu loňského roku. Začátek této činnosti byl spjat s instalací nové tiskárny Canon Varioprint iX a převedením zakázek z jiné provozovny do naší provozovny. Převážně se jedná o lakování pohlednic, jednak pohlednic, které jsou zpracovávány v rámci služby pohlednice online, a dále se jedná o pohlednice marketingového charakteru pro různé další zákazníky, kteří se právě službou pohlednice online inspirovali. Hlavním impulzem k nákupu lakovacího stroje byl fakt, že jsme inovovali technologii, kdy jsme přecházeli z laserového tisku s možností doplňkového lakování na ingoustovou technologii, a tudíž jsme chtěli, aby výsledný produkt byl více atraktivní, a proto jsme volili cestu lakování titulní strany. Pro společnost Comfy jsme se rozhodli z důvodu kvality a ceny daného zařízení, kdy toto zařízení jsme soutěžili v rámci veřejné zakázky. Obsluha se strojem seznámila velice rychle. Zaškolení probíhalo pracovníky společnosti Comfy a trvalo v podstatě jedno dopoledne, a po této době již byli pracovníci plně schopni stroj obsluhovat. Produkty Comfy bychom rozhodně doporučili ostatním zákazníkům, protože my s nimi máme nejlepší zkušenost.